Takže já zdravím všechny diváky, tady se točíme na kanálu Čurky Business a s námi je tu Fana 6. Čau. A neznámý fanoušík. A my jsme u další epizody Farming Simulatoru. Tému. Nevadí, já to mám na PS Vitě. Tak, zase musíme New Game, Beginner, že zase to musíme dělat znova. Ale... Kurva, já taky, vole. Počkej, necháme to samo, aby to jelo. Tak, my vám zatím něco povíme, protože, ty vole, no tak říkej to. A tak to lidi nepotřebují, jak to samotné jede, když to vyděláš ty. Počkej, já to otočím. Otáčení je vždycky těžký, to bych si právě si dal na ten auto AM. Už hraj kombajner, vole, znovu. Kombajner byl převynalezen na lokomotivu. No a mluv asi trošku ještě hlasitě, nevím. Jo, to jde blbě ten slyšet. mikrofon, no. Jo. Ten mikrofon docela tak blbě dělá. No, počkej, my už jsme zrovna trošku plní, už tady máme skoro 60. Otoč to. Ježiši. Jako tiskovcí stodolu. No, no stodolu, ale zkusí, víš co, projedem stodolou, ne, a do řeky to bylo. Nějaké slatičky. Jaké slepičky? Ty to ve stodole leží. Ty vole, to debil. Já už to jde úplně jinak. Já neotačit a pořád s tím nejsou pořád jenom na to sedačce. Kde nebudu každý 5 vteřin otačit kameru, ty vole. Jeď. No, vidíš to. Hej, teď to jdete! Takhle využíšené, když dávají na předpolu. Jo, víš co ne? Přijdu k farmáři čurnu můj kombajn a vole, rozsýpali. A pak se farmář diví, že tam má obrazce. Borec by se nedívil, když večer byl Jo, víš co, vole. Se plní. Kule, to je škoda. Proč to tak? Proč troubí? Bo je blbej. Ježiš, sorry. Tak to bylo něco zase. Shake and fidget. Jo. Hrajem někdy. Oni ho našli, když to sledujou, už budu mít 3. Ty vole, kde teďka? Je by tu? Počkej, to něco nějak zve. Jo, vole, hej, zkus to tam zezadu. Jo, vole, najít tam. Hej, ale zezadu jakože. Jsme na traktoru. No, tak. Wow, to je ale šeleně rychle. Vole, že v normálním světě taky traktor není. No. Maximálně. Nemáš si nějak si pojistit, dobré? Ano, takhle. Ty vole, netru! Veš. Vypni ten klakson, kreténe. Ty vole, a jedeš ty. Nevím. No. Počkej, může... Hej, víš kam musíme jet, ne? Ale už. Jo, takže my to můžeme zkusit tady asi ne. No jedeme k té stodole, jak jsme jeli minule, tam pojedem. Hoď si spát. Ty vole, tak to... Hoď si tam zpátečku, no, víš co. Zazej. Ty vole, ticho! Klapni tu hubu. Hurá, ještě. On to spojil. Já debil. Jak to odletělo, pak BP, víš co? Jo, jde my jsme diváci, my jsme dali takovou věc, to bylo snad prdel. To jsme měli vidět. Co jsme dělali? Aha, to už viděli diváci, že? Co? Ten minulý díl asi. No, myslím, že jo. Ty vole, počkej. Plníme nějak rychle, vole. Víš, co je taky skript, vole, na jednu pepelnej trak. A teďka je to. Hej, a zkuste jít do toho. Teď zkus jít někam právě, že je na ten trh. Ježíš, a kde na trh? No, třeba půjdem tady. No a po cestě někam. No, tohle srazí to nějaké auta, jaký mám. Jo, víš co. Já si natočím kameru. Vole, zkus tam nechat jen tu vlečku.
Ej, víš co, ti budu vole lítat přímo do těch Tady, hele, tady. Ty vole, tu. Ty dobře, mi tak to je fakt bumaka na hra. Ježiši. Vymaka na hraje město, možná tam budou ice creamy, to bude jako to bude lidé. Jo, to bylo fakt dobrý, jo. Tady ty vole. Musíš tam nechat jenom tu vlačku. No, tak to nedá, Ale Dáš. tak ti věříme. Věříme, jsme na Slovensku. Ano. No, jo, ano, my jsme slovenský typ, takže teď po zbytek tohoto videa budeme mluvit po slovensku. Ty vole, mám to tam nechat nebo ne? Nedal na všechno. Kurva! No ne na všechno, to dal moc málo. Kapni hubu! Ano, přesně, ale ty. Ty vole. Mám tu parknout. Ne, ty vole. Použijeme teleport. Víš co, vole, koupíme si. Ty ne, ty vole. Jo, takový ten, no. Ten port. To bude taky let's play, ne? Jo, dneska určitě. Vole, ne? A teďka trochu zacívaj. Otázka. Můj moc. Hej, zkusíš pojezdit po tom statku, tady možná ještě něco bude. Jo, dynamit. Oni zase musíme být zrovna, vole. A kde? To bude traktor, co děláš? Ty skladný. Hej, on podle mě, ty to tady máš asi fakt nechat. Dobře ti zavři, homo, ty zavřu už fakt já jako, vole, dig, more. Co mačkáš? Nej, vole. Počkej. Ty to držíš. Ty vole! Co to je? Dámy a pánové, ukažte to, počkejte, to Je si to na kameru. no? Jo, dívej. Jo, zmáčkni to, no dělej. Script, more, script. Oh my god. Tak to je teda. Dobré, mám kameru jeden. Kurva. Já jsem myslím, že ty si nabral tu starou. Tam bych ne, pošlala. Jo, víš co? Zapálit statek, tak to ne. Jo, zapalíme trávu. Táto, vole, já ne. Bude večer, super. Jdeme na výlet, vole. Ježiši. Teď nejdeme nikam, no, jdeme domů. Jdeme domů. Jdeme se úplně napít. To někdo poslouchá, tak teďka dělám reklamu na Vaňcovské Rekordská. Přihlašte se nyní. Ty vole. Ježiši. A tak to nějak vypadá srážka. Dvou vozidel, ano, traktor, zetor, vozidlo, vole, kdo je lepší versus, víš co? Vozidlo, ale. Traktor. Jedu. Normálním, že by ty oba umřeli, ale... Traktor ne, vole, on by si rozbil hlavu o to světlo. Jo. Naši fanoušci to můžou bohužel pustit i naplno, takže nemusíme slyšet jednotlivý užívaný fiskální hláse. Ne. Ne, jeho. Je? Jo. Dík. My máme něco 100% dělat u toho, vole, že mi je jasno co. Asi tady parkout, traktor a jít se vyspat. Ty vole. Jdeš prdel. Ježiši, já se sliklej. Ne, nejsem dobrý. Málo. Tady. Božíky, mě to Ty blbě. kokote. Nemáme kde co. Jo, ty to máš pohrabat. No ty vole, teďka ne, jako. Já to pohrabu takhle, ne? To rozumíš, ty. Ne, hovno pohrabat taky boku, když to se rozdělá. Ne. Tak Ale ne. on neví, kde se to dělá. Tak ne, jako já. Ten pálený... No vole, jak já mám, že tam asi vidět. Vysyp to. Kam vole, netrahu, ne tady. Kurva. Kde mám jet?
Ty vole, já se nevlažu. No, kurva. Fail. Ty karaoke fail, vole. Kdyby to jelo rychle, tedy maximálně 27 km za hodinu. A kolik to jde s tím letím? Ty jsi za pokusem jedna zkusit auto možná. Jak jo, my... Já nemůžu. Ale Já na druhou můžu jak stranu- sednu. Tak, dobré. Tak. Škoda, nic mi to nedělá, to autičku, jen to trochu Ježiši. Máme tady hromadnou bouračku, vole. Pust to, tu radlici. Do jogurtu. Jo, zaplaču ještě k tomu tomu lešení, víš co? Trošku víc to jogurtu. No však jo, úplně si ho zaplač do Ještě, debile. Co si to mám? Ne, to musí díči, vole. Tam někdo sedí? No já nevím. Myslím, že potom to jsme udělali a Ty vole, lidi očekávám lajky, takže lajkujte, ano. My chceme vidět lajky. 11 minut. lajky nebo dislajky. Jo, to je máme jedno, ještě. hlavně- Za 11 minut, like. Za traktor Zetor, like. Za kombajn, like. Víš co? Rozmíšené auto, Like. like. Jo, Nubo auto, vole. Ne, nedávajte dislajky, dávajte jenom lajky. A hlavně se na to dívejte. Jistě. Ty co jiného, vole. Vole, co to máš dát? No, taky. Uj, vole. Debile. Jestli to na fakt mělo být tak jako jako... Zebnu. Uj, debile. Vem tě na boku. To si ne. Ty vole, to je mnohem rychlejší. Tak a jedeme si na panáka do hospody. A zpátky pojedu s tím traktorkem. Hej, zkus s tím traktorem na někoho vjet, na nějaký auto, jestli tě potom poveze. To byla dobrá prdel. My vám ukážeme karaoke já tam chci jet. Mimochodem, toto video točíme a tábor. Je to velmi zajímavé video. Na pobytu řekněme. Když se Na nebudete Slovensku. dívat, najde si vás Enderman. Ne, sám budeš tak. Ale se si na nějaký stav. Neký savu, vole. Savu do záchodu. Dívejte se, nebo zavoláme Herobrine. Nebo zavoláme do Štětku rohá záchodu. Abyste měli kompletní savu značení. Kroče, kamarádi. Je mi to. Tohle by bylo všechno z tohoto. Kurva. Tohle by bylo všechno z tohoto let's play. Já se s váma loučím a čau. Čau. Um, Čus.